Hororový žánr nám od dob Outlastu nenabídl nic originálního, poutavého nebo snad dokonce děsivého a stále dokola nám předhazuje samé odvary amnézie či hromady zombí pokaždé na jiný způsob. Tomu však konečně učinila přítrž PlayStation 4 exkluzivita s názvem Until Dawn, jenž vás svým poutavým příběhem a skvělou hratelností vtáhne do děje klasického béčkového hororu. O Until Dawn jsem se dost zajímal ještě nějaký ten čas před samotným vydáním hry. Jak často se taky fanouškovi hororu poštěstí vidět fráze jako velice poutavý příběh, skvělá hratelnost nebo hromada podstatných rozhodnutí v jednom jediném článku? No, přesně, naposledy možná tak u série The Walking Dead. Co mě ale ve skutečnosti čekalo, na to jsem nemohl být ani zdaleka připraven, ale nebudu předbíhat. Pokud se zamyslíte nad tím, co definuje typický béčkový horor, dostanete recept složený z několika hlavních ingrediencí. Skupinky mladých teenagerů, strašidelného a od civilizace co největší vzdáleností odděleného místa, vraždícího maniaka a k dokonalosti nějakou tu smutnou tragickou zápletku, která zamořuje svědomí všech zúčastněných. Přesně takhle museli vývojáři v Supermassive Games uvažovat, protože hra Until Dawn obsahuje doslova a do písmene vše. Naše skupinka teenagerů se skládá z 8 postav. Všichni jsou dlouholetí přátelé, nepřátelé, ex nebo aktuální partneři, ať už tak či onak, každá z postav je do detailu promyšlená a její vztahy s ostatními jak bysmet. Máme tu ku příkladu dvě blondýnky. Jessica je typickou fiflenkou, jejíž množství opravdu hloupých nápadů se přímo rovná množství make-upu na jejím obličeji a u níž vám od začátku bude jasné, že se do nějakého průšvihu dostane mezi prvními. Čti, natáhne bačkory. Naproti tomu Sam je jedna z těch postav, u které si opravdu přejete, aby přežila až do rána, jelikož je vtipná a inteligentní. Každá postava má své typické vlastnosti, jenž ji odlišují a které vám pomohou při rozhodování a postupným průchodem hrou. Když už tu máme zmínku o rozhodování, musím se na chvíli pozastavit a udělit vývojářům asi tu největší pochvalu, jakou jsem kdy udělil. Rozhodování, nebo zde spíše motýlí efekt, je u Until Dawn dovedeno k dokonalosti. Dokonce ani ve hrách od Telltale Games nemá rozhodování takový důsledek na příběh jako zde. Po dohrání kampaně jsem se podíval na internet na nějaký ty gameplaye a chvíle mi připadlo, že jsem hrál úplně jinou hru. Vaše rozhodnutí mají dokonce takový vliv, že ve výsledku můžete nechat zemřít úplně všechny, nebo naopak každého zachránit, i když to už nic snadného nebude. Ať už se jedná o sebrané předměty, nalezená vodítka nebo časté quick time eventy, to všechno vytvoří zcela unikátní příběh, málo kdy shodný s příběhem někoho jiného. A přesně to dělá z Until Dawn jedinečný hororový zážitek. Jakmile totiž hru přibližně po 9 hodinách dohrajete, usídlí se někde ve vaší hlavě malý mužíček, který vás nenechá vyspat, dokud hru nedohrajete zcela jiným a odlišným způsobem. Experimentujte, nechte někoho umřít, sejměte ptáčka sněhovou koulí, jaká jiná hra vám tohle dovolí. Když tomu všemu připočtu ještě skvělé audiovizuální zpracování, jenž si spolu s výtečnou hratelností a propracovanou statickou kamerou zaslouží rovněž pochvalu, začínám si pomalu říkat, zdali tento kousek má vůbec nějaké chyby. Odpovědí je bohužel ano. Nebudu brát v potaz některé malé chybky v příběhu, které jsou dost možná pouze a jenom můj problém, a někomu jinému se zkrátka líbit budou. Čemu bych ale něco vytknul, je technické zpracování. Hra totiž nemá stabilní snímkování, a to nemluvím o 60 snímcích za sekundu, nýbrž o 30. Jistě jedná se o filmový žánr a podobným hrám nízký framerate, jako mají filmy, sluší, nicméně velice časté propady k hranici okolo 25 snímků za sekundu byly mnohdy jako pěst na oko a kazily tak výsledný dojem. Přece jenom jedná se o next gen konzoli, na kterou vyšlo už pár mnohem pohlednějších her s obstojnějším frameratem. Podtrženo sečteno, Until Dawn je unikátem ve svém žánru a velké překvapení nastavující laťku dalším hororovým hrám. Příští kandidát se bude muset opravdu moc snažit, aby překonal to nejáčkovější Bčko, které jsem měl tu možnost si zahrát, a to ne naposled. Za Gamebox hodnotím 9 z 10.